Děčína. Jižní Morava, Němnice. Z Českých Budějovic. Z Switzerland. Z Prahy. A dorazili jsme z Mostu. We're from London. Deutschland. Germany. Z Prahy. Ze Žižkova. Lichko. Letohrad. I come from Poland. Z Budějovic. Z Prahy. Z Chomutova. Dorazil jsem z Prostějova. From Germany. Austria. Z Opavy. Z Prahy. Od Brandejsa nad Labem. Z Kladna. Beroun. Z Teplic. I come from Germany. From Bavaria. There is what we drink a lot of beer. Where we are from Switzerland. All together. Geneva. Lausanne. Montreux. Z Bratislavy. Na co kecaj, vole? Z Moravy. Ne, já jsem dorazila z Bratislavy. Nejvíc se těším na ATB. Simon Atala. Na ATB. Mariče de Durana. ATB. ATB taky. ATB. Andrew Royal, ATAB. A ještě tam bylo Omnia, Hatebeat. ATB. ATB Shogun. Jonou Kalem. Protože hraje nejrychleji a prostě je to mazec. Prostě je rychlý, dynamický, prostě super. Já se těším na ATBho, Richard Duran jako... Super všichni. Na všechno. Fakt není konkrétní jako. I like every DJ, but most of all ATB. Těšíme se na všechny. Na Johna Ukelegena. I'm waiting for Andrew Royal only. No já na ATB ho. Úplně na všechny, asi na Richarda Duranda. Na všechny, prostě já mám tady akce ráda hrozně. Armina. Armin tady není dneska. John Callahan, ATB, gotta be ATB all night. Love them all. ATB. ATB. ATB, to je ATB, do jiné, jo. Tada tu XLC. Teď ze začátku na Andrew a pak ATB a zbytek. ATB. ATB for me is the best. Ježiš. Andrew Rael a Shogun, samozřejmě. A ATB ho dáme taky, určitě. ATB. ATB. Andrew Rael Isis. Na Simona. I heard to ATB play here and I love ATB. Simon Patterson. Já jsem taky Simona. Na Andrewa, na Meno De Jong a na Orian Nielsen. Tala 2XLC. ATB. Na ATB. Celkovo na ten Heaven Stage, proste aj ATB, aj Orian Nielsen, aj Richard Durant, aj Meno De Jong, takže ťažko si vybrať, lebo line-up je celý perfektný. ATB. Omnia, Shogun. Shogun, yeah, Shogun. All very the, good. All the friends DJ are the best. All the best. Richard Durant. Richard Durant. ATB and Durant. Andrew Layer, ATB. And Omnia. Já na Hall. Na Heaven. Na půl na půl, půl na půl. Na Hallu asi. Já budu lítat mezi obouma. Přesně tak i já. My budeme na chvíli tam a na chvíli tam. Jo. Sorry, but I must go for to Andrew Layer, yeah? I think Hell's got the fast. No. Heaven. He's wrong. He needs to learn a lot. And you don't know. No, sorry. Just going to play. She's new to the scene. She's new to the scene. So we need to build her up. Show her what's new, what's good. Tak jsem tady asi už na třetím díle a prostě parádní akce, neokoukaný jména, prostě super organizace a spokojenost. Legendární. Super. Nejlepší. Nevím, transfusion poprvýkrát, takže uvidím. Euforia, prostě zabloučený zážitok. Paráda. Tak líbí se mi ty dvě stage tady, jakože je to dobrý a... Dobrý prostě, pak se mi to líbí tady, dobrý, super. No bomba. Bomba. God. It's the greatest trance party in the world. To je super, to tady, takže já nevím, jak vám to mám popsat. It's just all the best trance DJs in one place for a great time in one night. Yeah. Awesome. Dokonalý. Super. Bomba. Vynikající. Jasný. Fantazie. Super. Sen, tyjo. Je to nejlepší trancová akce v České republice. Paráda. Mazec. Bomby.
neuvěřitelný. Úžasná party. Atmosféra, super atmosféra, dobrá atmosféra. Amazing. Epic. Epic, incredible. Fabulous. Bomba. Zážitek. The best. Trends is the answer. Yes. Awesome. Maybe crazy? Ja zbožujem trends a tak ako dúfam, že bude super pecká party, takže teším sa. Je to moja druhá, ale som sa rozhodla, že na trends bude chodiť na Trends Fusion, lebo je to jedna z najkvalitnejších akcií v našom okolí, si myslím. Live your life! So it's the only you I have. I think so. Zdravíme všechny a doufám, že nebudete si jenom doma a přijdete taky si zapařit pořádně. Přesně, měli byste vyrazit od televize dom nebo od rádia na akci a zapařit si pořádně. Doufám, že na podzim dojedete úplně všichni a užijeme si tu největší party tady v Praze na Trends Fusion. Všech trend.